Ahojšink New Moon, tady je Rodav a já vás srdečně vítám u nového videa. Asi začnu prostě větou, že vás strašně ráda opět vidím. Byla to dlouhá doba, co jsem nenatáčela, ale je to asi dobře, protože jsem aspoň díky tomu získala čas před natočením knihy na smrt, takže se mi to stále tak nějak jako v hlavě ukládá. A brzy natočím přečteno, které bude věnováno speciálně knize na smrt, protože ona si samostatné video zaslouží. Za tu dobu, co jsme se tu neviděli, se stalo strašně moc věcí. Mělo to opodstatnění, proč jsem nenatáčela. Byla to tedy především časová vytíženost kvůli studiu, to vlastně můžu, ano, tímto to můžu odůvodnit v podstatě celou tu dobu. Stalo se hodně věcí, já myslím, že časem se k tomu asi dostanu a všechno vám popovídám, ale dneska, protože máme hodně knížek před sebou, tak mi dovolte se pustit do náplně dnešního videa a tím je představení novinek. Těch knížek za tu dobu, co jsem nenatáčela, se nashromáždilo obrovské množství, takže teď bude hodně videí. K tomu všemu mi v průběhu září v mysli vykrystalizovalo několik nápadů, potažmo cest, kterými bych se do budoucna chtěla vydat. Nejsem schopná určit, kdy se tak stane, jestli to bude teď, nebo třeba až budu v důchodu, nevím, ale napadlo mě to, asi to mělo taky své opodstatnění, že mě to napadlo zrovna v tom září, když mě to vlastně napadat vůbec správně nemělo. Ono všechno se děje z určitého důvodu. Nicméně děkuju všem, kteří jste hlasovali v anketě, já jsem tady dávala takovou anketu, že kdybych jednou se k tomu dostala, tak jestli byste chtěli mít oddělené kanály, přičemž na každém tom kanálu bych se logicky věnovala nějakému tématu, anebo to mít všechno na Knihánkově, a vy jste se shodli jak na Instagramu, tak i na YouTube, většina hlasovala, protože to chcete mít všechno na jednom kanálu, takže jednou, pokud, tak to teda bude všechno na Knihánkově a možná nastane nějaký jako chaos nebo mix, ale aspoň bude veselo a bude legrace a nebudeme se nudit. Já bych možná ještě podotkla úplně poslední informaci, než se do toho videa pustím. Mě už několik dnů zlobí hlava. Mám, já nevím, jestli to migréna, nebo je to z tlaku, nebo nevím, co to je, ale zlobí mě hlava. Já i tak prostě na to natáčení, já jsem se strašně těšila, takže jdu natáčet, ale pokud bych tady něco někde popletla, nebo se vám to nezdálo, tak je to z toho. Asi je to v kombinaci i prostě s únavou, ale já jsem si prostě řekla, že si dnešní den užiju, takže ne, že si zalezu někam s hlavou pod postel, nebo spíš do postele, ale hezky budu natáčet video, pak za chvilinku bude siesta a kafíčko a večer bude Pearl Harbor a nougat. Musím říct, že nougat, kokino, teďka v průběhu toho měsíce, to je další jako věc, která mi tak vpadla do života. Moje mamina měla vždycky ráda nougat a já jsem ho nikdy ráda neměla. Vy víte asi, že moje taková prestižní sladkost byly třeba mandle v mléčné čokoládě se skořicí. No byly, oni stále jsou, jo, ale ten nougat, to jsem teď tak nějak prostě objevila. Jednou si ochutnala s tím, že no, tak mi to asi chutnat nebude. A dopadlo to tak, že mi to chutná velmi převelice moc. Takže večer bude potom Pearl Harbor a nougat. Takže já jsem si dnešní den takhle jako rozhodla jsem se si ho užít. Přeju vám krásnou neděli a teď teda pojďme pustit do videa. Protože těch knížek máme hodně. Já začnu tady touhle obrovskou hromadou, je to fakt jako mega hromada. Všechny tyto knížky nám přišly z knihy Dobrovský, takže my moc krát děkujeme a teď si tuto nádhernou hromadu půjdeme společně projít. Takže pojďme na to. Jako první, tady mám knížku Zimní čarodějnice. Paní autorka Česku rozhodně není neznámá, dokonce jste ji mohli nedávno vidět i na Knihánkově, protože její předešlé dvě knihy, které se jmenují Dcera čarodějnice a Návrat čarodějnice, tak četla moje babička a velmi se jí ty knížky líbily. Je to tématika čarodějnic, je to fantasy, je tam i prolínání času, respektive cestování časem, přeskakování ze století do století. Podle mé babičky je to krásné odpočinkové čtení. Ona si obě dvě ty knihy velmi užila, líbily se jí, odpočinula si u nich, bylo to napínavé.
A zimní čarodějnice, věřím, že mé babičce udělá velkou radost, protože paní autorka její styl psaní se babičce velmi zalíbil. Tady toto, já jsem si původně myslela, že to je třetí díl z té série, kterou právě četla babička, ale není to pravda. Tohle je první díl z nové série, jo, takže tohle je úplně něco jiného. Máme tu hlavní hrdinku, která se jmenuje Morgana a je to taky čarodějnice. Je to prostě slečna, žena, která má nadpřirozené schopnosti, i když sama možná úplně tak neví, nebo je třeba neumí úplně perfektně, stoprocentně ovládat, v podstatě stále nezná samu sebe samotnou. Nicméně si myslím, že v průběhu téhle knížky to své jádro, to své čarodějné nitro začne objevovat a poodkrývat. V anotaci se dočtete, že Morgana žije, nebo spíš, že začne žít nový život v městečku, musí si vzít jistého muže, vdovce ze vzdálené Vysočiny, je to domluvený sňatek, domluvila to její maminka, sice asi jako v dobré víře, ale Morgana samozřejmě z toho nadšená není. Městečko jí odsuzuje, do toho tam začnou ty schopnosti vybublávat na povrch. Tady se píše, Morgana musí použít všechnu svou magickou moc, aby ochránila blízké v novém domově. Já od toho očekávám, tady se píše, že to je čarodějnictví a magie ve stylu Harryho Pottera. Já od toho očekávám, ano, čarodějnictví, takovou jako fantasy knihu, ale rozhodně i dobrodružný příběh. A moc se na to těším. Já opravdu všechny ty knížky, nejen tahle, ale i ty dvě předešlé, které já osobně jsem ještě nečetla od paní autorky, mě velmi zaujaly a těším se na všechny strašně moc. Takže Zimní čarodějnice. Velká radost. Potom tady na mě vykukuje kniha S láskou tě nenávidím. Já se přiznám, že u tady téhle knížky jsem chvilku jako tak váhala, jestli se do ní pustit, nepustit, jestli ji chtít, nechtít, ale nakonec mě teda o tom přesvědčili zahraniční recenze, které byly naprosto úžasné, uchvatné. Tahle kniha byla označená za takovéto pohlazení po duši, za knížku... Když ji čtete, tak fandíte těm hlavním hrdinům, fandíte té jejich lásce, jsou vám sympatičtí a čas od času něco takového jako strašně fajn si to vzít a přečíst. Já s romantickými knihami jsem už tak jako opatrná, nebo snažím se být opatrná, protože třeba Červená knihovna mě osobně úplně nevyhovuje. Je to na mě až takové moc sladké, to já si radši přečtu nějaký temný thriller nebo přímo horor. Nicméně tohle by právě vyloženě Červená knihovna být neměla. Spíš by to měl být takový romantický příběh ve stylu těch jako různých amerických komedií, jestli mi rozumíte, a ty ohlasy v zahraničí byly fakt jako super. Paní autorka těch knížek napsala více a pokud se nemýlím, tak její další kniha by měla vyjít velmi brzy. Možná bude Lákačka, s tím si taky tak už jako pohrávám několik měsíců a teď si s tím pohrávám ještě tak jako trošku víc, takže třeba bude Lákačka nebo uvidíme, každopádně velmi brzo by, pokud se nepletu, měla vyjít nová kniha. No jinak, o čem tato knížka je, tak máme tady hlavní hrdinku, se kterou se život úplně moc nemazlil, protože její tatínek prohrál jejich majetek veškerý, byl to hazardní hráč, no a maminka se od něho tak nějak jako nedokáže odpoutat, navíc trpí depresemi, je závislá na lécích, takže ta hlavní hrdinka v podstatě je tak jako vhozena do života, chudák holka, má štěstí teda, že našla jeden fajn homosexuální pár, který ji zaměstná v jejich restauraci, ale jinak ten její život příliš veselý není. No, ona teda nyní pendluje mezi restaurací a stáží v reklamní agentuře. Chce se osamostatnit. No ale potom se stane právě to, co se stane, co je napsané i tady vzadu. Stačí jedna bláznivá noc a máte na krku nového milence, šéfa i souseda v jedné osobě. Jinými slovy teda ona se vyspí s nějakým... No, pochopila se, no, myslím si, že se asi vyspí spolu s nějakým mladíkem, pohledným mladíkem samozřejmě, no a pak se z toho vyklube, že teda je to šéf a soused k tomu všemu, jo, takže a taková jako romantická oddechovka, já se na to moc těším a
Jako myslím si, že klidně je i nějakou další knížku od paní autorky. Myslím si jako takhle, že naše knihovna je této paní autorce otevřená a jak se i píše tady, skvělá volba pro faninky romantických komedií, tak to je právě to, co jsem se tu snažila možná jako nešikovně popsat, že toto prostě není, nebo já to nevnímám jako červenou knihovnu, ale spíš jako tu romantickou komedii a mezi tím pociťuju sama za sebe velký rozdíl, jo. Takže z toho mám taky radost. No potom tady mám, no tak ano, tak tohle teda musím říct, že je pro mě určitě špek a dost velký. Jedná se o knihu Jedináček. Já myslím, že tuhle knížku jste už asi všude viděli. Já mám prostě zpoždění s těma videama, ale to nevadí. Aspoň tak jako obnovíme tu radost z knih, která už jako proběhla v jednu dobu, tak já to teďka jako opráším, vytáhnu a můžeme se z těch knížek radovat společně znovu. Jedináček, kde začít? Tato knížka je mnohdy označována spíše než jako thriller, jako horor. A to mě osobně samozřejmě velmi vyhovuje, protože já jsem velký nadšenec hororů. Mimochodem, hororová videa, stejně jako nejlepší knihy za rok 2019, já o tom vím, obojí vám dlužím, i když dlužím je asi takové taky slovo, zkrátka budou, těším se na to a... Horory jsou jeden právě z těch směrů, kterými bych se do budoucna velmi ráda vydala. Já to teda plánuju už taky miliardu let, ale teďka v tom září to na mě tak nějak jako dolehlo, že bych fakt chtěla, takže do budoucna určitě já sama chci a videa o hororech a nejlepší knihy ze 2019 budou brzo. Někdy, v roce 2020, tak. Jedináček, je to knížka od paní, která bydlí... v Koreji. Korejské horory nebo obecně ty asijské horory, asijské, asijské spíše, jsou velmi specifické. Načteno jich nemám tolik, ale kdybych měla posuzovat na základě filmů, tak jsou vážně velmi specifické. Občas se mi Asie líbí, občas se mi nelíbí. Co se mi třeba líbí, byl Vlak do Pusanu, což byla velkolepá, úžasná, výborná, vynikající, jako brilantní. Vlak do Pusanu, to výborný zombie film, jo, to prostě bylo úžasné. Naopak třeba Ďábel, či jak se to jmenovalo, jmenovalo se to Ďábel, to byl film velmi chválený a oblíbený, ale mě osobně zklamal, jo. Ty filmy... mají své vlastní aroma, jsou prostě jiné, jsou zvláštní. Mně to občas sedne a občas mi to nesedne, takže záleží, jak bude Jedináček, do jaké kategorie spadne a do jaké bude patřit. Nicméně já se na něho velmi těším. Už po té anotaci mám jistá tvrzení nebo různé nápady, které mě napadají, jak by to mohlo být, ale samozřejmě ve výsledku uvidíme, až budu číst a potom až dočtu, jestli jsem se strefila a třeba při průběhu čtení mě napadne ještě něco jiného. Nicméně ten námět je takový, že hlavní hrdinka je psycholožka, je to forenzní psycholožka a pochopila jsem, že to nevlastní matka a v podstatě přítelkyně nebo nová partnerka biologického tatínka té holčičky. No a dostáváme se k té holčičce, máme tu desetiletou Hayoung, která jednoho dne je zachráněna z hořícího domu, málem umře, zachrání ji a vlastně co se stalo, do toho ta hlavní hrdinka, forenzní psycholožka, začne vést rozhovory a začne vlastně vytvářet psychologický profil nějakého strašlivého sériového vraha a najednou jakoby se to začalo prolínat a těžko říct, já říkám, já mám svoje teorie, ale nevím, jestli jste viděli film Sirotek, tak třeba tenhle film mě hned napadl, jakmile jsem tuhle knížku dostala do rukou, nevím vůbec, jestli tam bude nějaká spojitost, ale napadlo mě to, že možná něco takového v tomhle duchu by i ten Jedináček mohl být, ale těžko říct to, nebo jak se to jmenovalo, ten případ číslo nebo dítě číslo, hrála tam ta René, něco takhle, asi tak nějak já osobně si představuju tuhle knížku, ale těžko říct, co se z toho nakonec vyklube, nicméně tohle, jak už jsem říkala, je to pro mě fakt špek a na tuhle se opravdu jako hodně těším a chtěla bych ji přečíst co nejdřív, protože jsem fakt hodně zvědavá na názor. Potom tady máme pokračování série, takže asi jen tak v rychlosti. Reborn, je to druhý díl remadu.
Remake někteří označují jako post-apo pro děti. Já jsem se většinou setkávala spíš s názorem, který mě samozřejmě jako velmi potěšil, že pro děti je to moc drsné, že je to spíš jako fakt pro dospěláky. Je to post-apo, kde je virus. Takže tady máme post-apo pandemii, přičemž tento díl se odehrává tuším, že 18 měsíců po skončení prvního dílu a to je asi to jediné, co vám tak můžu říct, nebo co mi přijde tak jako důležité říct tady a ty ostatní věci by asi už jako zbytečně moc vyzrazovaly děj. Já bych možná jen zmínila ještě jednu věc v souvislosti s touhle knížkou a to je pan autor, který se jmenuje Alex Skerrow. On kromě toho, že napsal Remade a Reborn, tak před lety mu u BB Artu vyšly dva díly z jeho série Jezdci časem. A my obě dvě tyhle knížky máme doma. A já musím říct, že je mi jako strašně líto, že vyšly jenom dva díly a ne další, protože v zahraničí je ta série velmi populární a moje mamka ty dva díly četla a byla z nich nadšená a já miluju cestování časem. Takže já si ty knížky pořád tak jako šetřím, ještě jsem je nepřečetla, protože vím, že se mi budou líbit, ale právě mě vnitřně mrzí, že vím, že prostě jo, je přečtu, ale potom v zahraničí je XYZ dalších dílů a my prostě tady v Česku máme smůlu. No tak já budu doufat, že třeba časem, kdyby knihy Dobrovský se chopily té série, tak bych byla velmi ráda, no, ale zatím člověk musí být aspoň vděčný a nadšený z toho, že vychází Remade a Reborn a další prostě autorova tvorba. Nicméně já to nemám ráda, no, jak Jezdci časem, když něco začne vycházet, pak to přestane, protože my, co jsme si knížku koupili, co máme dělat, jo, to je jak teďka ta knížka Zmije, pokud víte, vyšla u Kubu, tak teď vychází druhý díl, nebo spíš vyšel druhý díl a ta série duologie, prosím pěkně, jo, takže jenom dva díly, ale oni prostě ten druhý díl vydali jako e-knihu. Já vím, že Albatros Media říkali, jakože takové to, buďme rádi, je to kompromis, aspoň ta knížka vyšla, a což na jednu stranu chápu a snažím se třeba za to být vděčná, ale na druhou stranu, když je to duologie, tak víte co, kdyby to bylo třeba 10 dílů, tak já si řeknu jo, ale když je to duologie, tak je mi to trošku líto, protože my takhle máme doma hmotnou jako knihu a ten druhý jako co, no, tak když si to budeme chtít přečíst, tak asi někde v mobilu a já prostě nečtu e-knihy, jo, takže rozumím, že v tomhle případě je potřeba udělat nějaký kompromis a přistoupit, třeba polevit ze svých nároků a tak dále, ale na druhou stranu já to prostě nemám ráda jako člověk, co jako kupuje knihy a jo, prostě jako asi mi rozumíte, možná někdo ne, to je jedno, ale mám ráda, když začne nějaká série vycházet, aby došla, jo, aby dovycházela a pokud možno fyzicky, jo, když už teda jednou začnu, tak to už všechno dodělám. Bohužel realita je jiná a často se to neděje. No, můžeme se vztekat, můžeme se zlobit, ale co nám to pomůže, jo? No, nicméně, ale zpátky k tomu, pokud máte rádi post-apo, tak Remade a Reborn. A já se teda přiznám, že podle obálek, kdybych nevěděla, že to je Alex Skerrow a nevěděla, že to je post-apo, tak v knihkupectví bych to asi přešla, protože myslím si, že jako já sama za sebe bych klidně těm knížkám dala nějaké jako pro mě lepší, jo, ty obálky takové temnější, strašidelnější. Ale tak, v podstatě obálka to je jedno, jo. Tak ale je to post-apo, takže pokud milujete post-apo, hurá na to. Teď teda trošičku odbočíme, je pravda, že teďka to jako naťukneme dětskou literaturu. Taky jsem uvažovala o tom, jestli tyhle dvě knížky vzít nebo ne. A nakonec teda, jak vidíte, ukazuju vám je, takže jsem je vzala, hned vysvětlím proč. Můžu to shrnout na tři důvody. První důvod, velmi dobré uživatelské hodnocení na databázi knih. Důvod číslo dva, zajímavé téma, nebo pro mě atraktivní, lákavé téma. No a třetí důvod je fakt, že jedna z autorek napsala knihu, která se tuším jmenuje Mrtvé město. Je to taková ta knížka z metafory. Na obálce je to opuštěné město a je to vlastně horor o tom, jak se oni vydávají do toho města. Těžko říct, jestli tam budou duchové, nebo co tam přesně bude, ale zní to naprosto výborně. Kniha vyšla tohoto roku u metafory. No a právě paní autorkou je jedna z této dvojice a přesně řečeno ta Viveka, pokud se nemýlím, Viveka Štern, nebo ne,
Myslím, že jo. No prostě jedna z nich. Ale co je zajímavé na této autorské dvojici a mě velmi sympatické a milé, že to je maminka s dcerou. Maminka s dcerou, přičemž každá z nich má rozjetou, můžu říct, svoji spisovatelskou kariéru. Každá píše knížky i sama za sebe. Nicméně tyto knihy, tato série, je jejich společný projekt, můžeme říct, a píšou takto jako maminka a dcera prostě sérii napínavých strašidelných knih, které jsou cílené na děti, ale nejen na děti. Jo, a to je taky důvod, proč já to tady držím, protože dětské knihy, ačkoliv nabídky mi chodí velmi často, tak já to vlastně všechno odmítám, protože už tak těch knih je triliarda, takže člověk to musí nějakým způsobem selektovat. První díl je tady tento, toto je druhý díl. Máme tady hlavní hrdinku, ale jinak v podstatě ty příběhy jsou, můžu říct, jako oddělené, nebo každá z těchto knížek řeší jiné strašidelné náměty, jo, jiný strašidelný námět, ale máme tu stejnou hlavní hrdinku. Já vám možná přečtu část anotace. Hlavní hrdinka Tuva má také svůj příběh. Jaké to asi je vyrůstat na ostrově v souostroví, když letní sezona skončí, turisté odjedou a hladinu oceánu pokrývá hustá mlha. 12letá Tuva si se svými spolužáky moc nerozumí a tráví hodně času sama. No, to je jako bych byla já. Ale na ostrově Haro, kde žije, se cítí jako doma. Má ráda místní malé ostrovy a útesy, které zná jako vlastní dlaně. Ale letošní podzim je to jiné. Lidé mizí beze stopy v moři, pod hladinou se vlní temné stíny a v korunách stromů byly spatřeny nadpřirozené bytosti. Zdá se, že Tuva je jediná, kdo tuší, že se v rozbouřených vodách a tajemných lesích skrývají zlovolné síly bažící po krvi. S příchodem podzimu se vše halí do pochmurných šedočerných odstínů a po dlouhém spánku na dně moře se k životu probouzí smrtelné nebezpečí. A zrovna tady tahle knižka má opravdu hodně velká písmenka, takže si myslím, že bude přečtená rychle. A potom ten druhý díl, ta písmenka sice má větší než standardní knihy, ale už jako jsou trošku menší než v tom díle předešlém. Já očekávám takovou strašidelnou pohádku, strašidelnou fantasy pohádku, ale moc se těším. No a tady ten druhý díl, Hluboký hrob, mlha z moře. Tak tady můžu zase přečíst recenzi. Tato série hravě strčí do kapsy všechny předchozí švédské fantasy hity. Báje, legendy a fantastika ožívají v krásném příběhu, který chytne každého mladého čtenáře. Ty knížky jsou velmi dobře hodnocené, já se na ně moc těším a když bych se měla podívat ještě rychle do anotace tady této, tak opět je tady nějaké stvoření z minulosti, souvisí to vlastně s Baltským mořem. Ty autorky trošku prostřednictvím těch knížek snaží se dávat i důraz na ekologii, protože tady třeba na konci je chceš také pomoct zachránit Baltské moře. Jsou tu nějaké tipy a triky, co člověk může udělat, aby třeba šetřil přírodu, podpořil ekologii a tak dále. Takže tady půjde o to, že tady jsou fakta o Baltském moři, tak to je taky hodně zajímavé. Hned na začátek je právě ten smutný fakt, že Baltské moře je nejvíc znečištěné moře na světě. No. No, nicméně k tomu ději. Tak tady jde o to, že z Baltského moře se tam asi budou zjevovat nějaká stvoření z minulosti, nebo nějaké stvoření z minulosti. Stvoření, které se probralo ze svého spánku a teď se zlobí. Stvoření, které se chce pomstit všem lidem za jejich lhostejnost. Připravuje svoji pomstu. No a Tuva je opět jediná, která dokáže tu situaci zachránit a této katastrofě předejít. Takže uvidíme, jak se jí to podaří. Já si myslím, že se jí to spíš podaří, ale uvidíme. Necháme se překvapit. Takže druhý díl. Jak jsem říkala, líbí se mi, že to napsala maminka s dcerou. Tak teď půjdeme už na něco zase temnějšího. Mám tu knihu Stíny jezera
Já to říkám často, v dnešní explozi thrillerové je velmi těžké najít thriller, nebo spíš, když jste v knihkupectví, jak určit thriller, který si odnesu domů, za který zaplatím a který tam nechám. Když jich je tolik, to jsou desítky, možná i stovky. Vždycky, když jsem v knihkupectví, tak objevím nové thrillery, o kterých jsem nevěděla, že existují, že vychází, a jsem překvapená. Třeba pokud budu dělat lákačku, tak mi to pomůže trošku s mou orientací, která samozřejmě se snažím sice zůstat, abych věděla, co vychází, jak se to líbí, ale když jsem dělávala lákačky, tak jsem přece jen byla v tom, věděla jsem víc, byla jsem víc tak jako v tom, věděla jsem prostě skoro o všem, takže se k tomu možná vrátím. Tak, Stejné jezera, tohle je zrovna thriller, který by měl být dobrý. Já jsem četla názory v zahraničí a právě ty mě přesvědčili o tom, že tu knížku jsem se tady nakonec přála, a co jsem se dneska dívala na databázi knih, tak i čeští čtenáři jsou spokojení. Ten námět je takový, že se najde v jezeře mrtvola mladé dívky a ocitáme se opět v komunitě, v malém městečku, které je tak jako odřízlé od světa, je tam kolem divoká příroda. A samozřejmě ta vražda, ten nález toho mrtvého těla jako velmi silně naruší, dejme tomu, ten přirozený normální chod a život v této komunitě, a samozřejmě se začne řešit, kdo to udělal, proč to udělal a tak dále. Do toho všeho, což zní možná až trošku mysticky, ale uvidíme, jak to v té knižce bude vysvětlené, jedna mladá maminka, která se jmenuje tuším Jenny, tak ona jakoby to k tomuto případu tak jako táhlo. Ona má určité vidiny o událostech té noci, kdy ta dívka byla zavražděna, a jako těžko říct, proč jí to k tomu jezeru tak táhne. Potom se stane to, že se, mám pocit, ztratí se další děvče. Ta komunita před tou Jenny, před tou maminkou, kterou to nějakým způsobem k těm případům táhne, ona sama neví proč, tak ta komunita se vůči ní začne otáčet zády, spíš tam začne být takovým jako nevítaným členem. Takže uvidíme, co se z toho nakonec vyklube. Já se na to moc těším. Tady je napsané ohromně sugestivní kniha, při jejíž četbě bloudí čtenáři od jedné barvité postavy k druhé a jen pozvolna přicházejí zápletce na kloub. Znepokojivý debit, který vám nažene husí kůži. Nadmíru čtivý příběh, který zhlédnete na posezení. No takže nevím, uvidíme, když tu knížku otevřete, tak už tohle je takové za mě atmosférické, že to na mě úplně tak jako sálá tou atmosférou z knížky, tak nějak si to, myslím, budu představovat, to prostředí tam. A já osobně se moc těším. Je tam jako víc faktorů, proč mě ta knížka láká. Jedním z nich je určitě to, že já mám ráda příběhy, které se odehrávají tam někdy v zapadlém městečku, které je odříznuté od civilizace v uzavřené komunitě. Mám to velmi ráda. Teď tady na mě kouká knížka s nádhernou obálkou, opravdu překrásná obálka. Mně se strašně líbí a je to Shannarův temný odkaz Ztracené elfejny. Je to první díl z nové série, další díl, pokud se nepletu, taky by měl vyjít velice brzy. A Terry Brooks, to je v podstatě, už můžu říct, asi ve světě fantasy pomalu i klasika. Je to významné, velmi známé jméno a pro mě je to jeden z objevů za rok 2020, co se týká spisovatelů. Já jsem nevěděla, že Terry Brooks existuje, neznala jsem jeho knížky, až jednou, když jsme byli v Dobrovském, tak ta mamka objevila tu jednu jeho sérii a ještě týžden jsme ji celou koupili. Takže tohle není první knížka od Terry Brookse, kterou máme doma, pokud se nepletu, je to čtvrtá kniha, kterou od něj máme doma. A pokud zase se nepletu, tak on má klidně i několik sérií, ale je to všechno z jednoho světa. Je to v podstatě geniálně a do velkých detailů velmi podrobně vymyšlený svět, který fakt jako má svůj řád, svá pravidla a je do detailu promyšlený. A tady Brooks fakt prostě vytvořil vlastní svět a z něho potom psal dobrodružné příběhy. Ty jeho knížky zní podobně v tom, že většinou se jedná o nějakou dobrodružnou výpravu. Jo? Většinou oni někam cestují, putují za něčím, za nějakým cílem, je tam nějaké nebezpečí. Na každém začátku té jeho knihy máte takovou mapu a většinou ti hrdinové se vydávají na nějakou nebezpečnou pouť a vy prostě jako čtenáři
co absolvujete s nimi. No a něco podobného by se mělo stát i v této knížce. Máme hlavní hrdinku, která je elfka a připojí se k druidskému řádu. Jo, což jsou strážci magie a magických předmětů a právě tímto činem, ke kterému ona se rozhodne, ke kterému se odhodla, tak tím se znepřátelí většinu elfů, takže vlastně v podstatě vlastní krev, když to tak nazvu. No a oni právě dostanou v rámci druidského úkolu, probírá se starými elfskými dokumenty, objeví něco jedinečného, narazí na stopu, která by mohla vést k nalezení nejmocnějších artefaktů minulosti dávno ztracených elfejnů. Jo, a tím pádem ona je odhodlaná tyto elfejny najít a už jsme u toho, už nastává velká výprava za dobrodružstvím. No, a už tu máme i nějaké záporáky, zákeřné hrdiny, zkrátka ne všem se ta výprava bude líbit, někdo si ji bude snažit přikazit, do toho všechna nebezpečí, které skýtá samotná ta cesta, takže já se na to těším a mám ráda tady tyhle dobrodružné cesty. Jsem strašně ráda, že jsme tadyho Brookse letos objevili, že doplnil naši fantasy poličku. A jsem na jeho knížky velmi zvědavá. A jak už jsem říkala, další díl by měl vyjít velmi brzy. Takže to je Terry Brooks. No a poslední knížka z Dobrovského, kterou tu mám, tak to je kniha, kterou jste asi taky úplně všude viděli. A je to knížka Snílci. Vlastně o tuhle knihu byla na Knihánkově i soutěž, takže u mě jste ji svým způsobem viděli už taky, ale to bylo v rámci Instagramu a Facebooku, teď na YouTube, tak to vidíte poprvé. A Snílci je kniha, kterou v jeden moment četli snad úplně všichni. Je to kniha, která schytává taková možná trošku rozporuplná hodnocení, názory a recenze. Někdo je z ní nadšený, někdo je z ní zklamaný, někdo je z ní zmatený. Je možné, že i já z ní budu zmatená. Uvidíme, jak moc taková jako zasněná bude a jak moc bude racionální. Já mám ráda post-apo, mám ráda viry, pandemie, ale uvidíme, jak tady to bude uchopené, jak to tady bude zpracované. Já ani nevím, jestli tu knížku můžu označit jako post-apo, možná trošku jo, ona je ta knížka prostě taková zvláštní, jo, když jsem si dneska prohlížela, když jsem si četla anotaci, je zvláštní, ale mi se to na ní vlastně líbí. Bude to v jistém smyslu možná trošku vybočení z mé obvyklé čtenářské nějaké komfortní zóny, ale jako velice se na to těším a jsem zvědavá. Jmenuje se to Snílci a jde o to, že se stane, že v uzavřené komunitě najednou jedna studentka usne a už se neprobudí, jo, a teď otázka, co se jí zdá, nebo co se děje, jo, a tak se to začne jako dít a dít, takže takový vir, dejme tomu, že prostě lidé usnou a nejdou probudit a nikdo neví, co se děje, nikdo neví prostě, jestli oni jako mají nějaký jako vnitřní svět, nebo jestli se jim něco zdá, jestli je tam nějaké vnitřní vnímání, ale pro okolní svět oni opravdu spí a nejdou probudit, jo. Takže to je velmi laicky a zjednodušeně námět této knihy. No, potom se ještě teda zjistilo, že ti infikovaní vykazují neobvyklou úroveň mozkové aktivity, větší než kdy bylo zaznamenáno. Zdají se jim intenzivní sny, ale o čem? Já jsem si četla tady ten začátek, který se teda odehrává ještě XYZ moc let předtím, než děj této knihy. Můžeme to označit jako takovou první nebo jednu z prvních setkání tady s touto nemocí nebo prostě tady s tímto jevem. A to se mi hodně líbilo, jo. To je sice takhle na pár stráneček, ale na dvě stránečky ani ne, v podstatě na jednu stránečku. Ale bylo to takový jako fajn rozjezd, bych řekla, jo. Takže mě to rozhodně nalákalo k dalšímu čtení. Já jsem tu knížku takhle prohlížela zrovna v době, kdy jsem psala bakalářku, takže já jsem bohužel nemohla vůbec se tomu věnovat nějak jako víc. Spíš to pro mě byl takový jako velmi příjemný únik a taková fajn přestávka v mém studijním módu, kdy jsem četla jiné texty a psala, až se ze mě kouřilo. A i non-stop jsem psala, to vám taky někdy řeknu. Každopádně Snílci, já se na to moc těším. Já nevím, jestli to bude za mě 5 hvězd z 5, že jo, člověk nikdy neví, může odhadovat, může si myslet, ale potřebuje to přečíst, aby opravdu si ten názor utvořil, aby to hvězdičkové hodnocení nedal jen tak, jako že já si myslím, ale já vím, prostě líbilo se mi to tak a tak a tohle bylo fajn, tohle nebylo fajn, uvidíme, jo, jako mým odhadem
2 až 4 hvězdy, nevím, jo, je to prostě, musím to přečíst, jo, může se mi to líbit hodně, nemusí se mi to líbit, nicméně se na to hodně těším. Jinak tady je varování, tato kniha vám může způsobit nespavost. Silná a dojemná kniha, hotová literární symfonie. Sen noci svatojánské v moderním hávu, čas, paměť, vědomí a láska promítnuté na strašidelném plátně. Těším se moc. Zajímavé téma, no, že nějaká infekce, pandemie a prostě lidé začnou usínat. Zvláštní, prostě slovo zvláštní, to je slůvko, které mi tu knihu vystihuje úplně ze všech nejlépe. Tak teď jsem si dala kafe a úplně cítím energii. A i na tu hlavu mi to pomohlo, takže dobrý, prostě kafe je super. No a my se teď dostáváme teda k té, nechci říct, že druhé části podle mě bude výrazně menší než ta první část pomyslná. Nicméně mám tu druhý balíček, který je balíček, hromádku, kupičku, a kterou vám dneska představím. A to jsou knížky, které nám přišly z Albatros Media. Takže moc krát děkujeme. A začnu doplněním sérií, protože to půjde rychle a potom se, ty jsou 3, a potom ty zbylé 3, tak těm se budeme věnovat trošičku zase podrobněji a víc. A mám tu Královnu něčeho, což je třetí díl Krutého prince, že jo, jmenuje se to, ano, Krutý princ, potom druhý díl Podlý král a závěrečný díl trilogie Královna něčeho. Obálka velmi pěkná, bohužel teda zase ten ničící paperback typu a la Dvory, jak já bych tomu přála krásné hardbacky. Ale tak zase, musíme být prostě vděční, že ty knížky vůbec v Česku vychází a tahle série dokonce vyšla kompletní fyzicky, takže je to super, protože jinak člověk, aby se fakt pomalinku bál něco kupovat, jo, nebo takhle, že nikdy nevíte, jestli se dočkáte všech těch dílů. No a tady je to v pořádku, takže to mám velkou radost. A jako tomu bývá u této série zvykem, tak opět tu máme na začátku takovou mapu. Toto je svět elfů, no svět víl. Máme tohoto Kardana. Kardan to bude asi ten krutý princ, ten hlavní hrdina a nějaká dívka Jude. No já tu anotaci nebudu úplně moc číst ani zkoumat, protože spoilery samozřejmě. Já jen řeknu, že tuhle sérii bych chtěla číst v tahu. Jo, že občas třeba jako si člověk přečte první díl, pak druhý díl, pak třetí, můžeme debatovat, jo, opravdu diskutovat o tom, co je lepší, jestli to číst v zátahu nebo postupně, jak ty díly vychází. Protože když ty díly vychází, taky to má svoje kouzlo, jo, jak potom člověk čeká na ty další díly, těší se, pak si je přečte. Nicméně buď A nebo B, tak já určitě jsem za tu možnost spíše číst v zátahu, a to kvůli mé katastrofální paměti, protože já zapomínám úplně všechno, zapomínám i to, co bych dávno měla vědět a umět, zapomínám prostě úplně všechno, takže pro mě je lepší tu sérii číst buď úplně na jeden zátah, nebo v nějakém kratším časovém horizontu, z toho důvodu, že si to potom lépe pamatuju, když tam mám nějaké velké mezery, tak zapomínám. A to samozřejmě potom je těžší se do toho příběhu ponořit, vzpomenout si, vychutnat si ho, jo. Třeba Nixie, tu jsem četla v podstatě v zátahu, tuším, že to nebyla kniha za knihou, bylo to prokládáno jinými tituly, ale bylo to prostě v nějakém jakoby kratším časovém horizontu a vyhovovalo mi to, jo. Nedokážu si představit, že bych to četla třeba po roce, jo. Takže tady jsem ráda, že až budu chtít, tak se do té série pustím a budu mít tu možnost přečíst to v podstatě, jak já budu chtít, klidně na jeden zátah. Takže Královna něčeho, celkově jsem na Krutého prince zvědavá. Tahle série je mnohdy jako často připodobňována a srovnávána se Dvory od Sary J. Maas, což, že jo, doma mamka miluje Dvory, já jsem je pořád ještě nečetla, mamka Krutého prince nečetla, takže nemůžu tady podat srovnání, co ta mamina, jestli Dvory, Krutý princ, nebo jak ona to má. Mamka řekla krásnou větu, že podle ní ty Dvory můžou být překonány, ale mohla by se objevit další série, která by byla fajn a skvělá. No a poslední věc, co k téhle knížce řeknu, že má super věnování. Holly Blacková tu knížku věnovala Leigh Bardugo. Jo, pro Leigh Bardugo, u níž mi nikdy nic neprojde.
Mně se líbí tady tahle kolegialita, že Břelí Bardugo taky velmi významné jméno zahraniční jak adult fantasy. A tady prostě je to takový náznak jako kamarádství, kolegiality. Velmi se mi to líbí, jak to zahraničí je provázané, jo, jako ti autoři a booktubeři a bookstagrameři a knihkupci a knihovníci. Je to super. A v Česku tak jako taky trošku to tak máme, ale na druhou stranu ta česká knižní komunita není úplně, bych řekla, přátelský rybníček. Že jo, já se v tom pohybu 8, skoro 9 let, ale musím říct, že to, co jsem teď objevila na Instagramu pár dnů předtím, já nechci říkat, kde jsem to viděla, protože nechci tomu člověkovi dělat reklamu, abyste se šli pár na ten profil, ale ty komentáře, pane bože, tolik lidské nenávisti a jedovatosti a já fakt prostě jsem ráda, že jsem ten knihánkou začala v roce 2012, protože kdybych měla teďka jako začínat, já ani nevím, jestli bych začala, protože tolik jedovatých lidí v knižní komunitě, tolik, pane bože, myslím si, že respekt, pokora by neměly jako chybět, stejně jako uznání, jo, když prostě někdo něco dělá a klidně jako zaměstnaný, tak jako asi nebude úplně blbej, že jo, asi něco jako dokázal, nebo že jo, mnohdy je to o štěstí, mnohdy je to o kontaktech, ale tak nějak prostě žij a nechej žít, jo, a tolik nenávisti, co bylo v těch komentářích, mi to úplně šokovalo. Opravdu šokovalo, protože české knižní komunitě na Instagramu aspoň, nevím, jak je to jinde, ale na Instagramu opravdu chybí respekt, pokora a nějaká úcta, jo. Takže, ale já věřím, že to zahraničí, tam taky ta rivalita bude možná i větší než tady, to bychom se asi divili. Takže prostě žít si ten svůj ostrůvek, jo, a nechat ty žraloky kolem, když tak plout, ale mít ten svůj ostrůvek hezký a spořádaný a pěkný a jet si to svoje, no. Takže tak, to jsem zase odbočila. Takže královna něčeho. No a teď doplnění série, to zase poskočíme úplně jinam, protože tu máme temné trilery. Máme tu temné trilery, doplnění trilogie, druhý a třetí díl, trilogie Sběratel motýlů, první díl. Tato série, já dlouho jsem ji jako odmítala, nebo spíš říkala jsem taky, já selekce. Těch knížek je moc, prostě tuhle sérii nepotřebuju. Sice to byl thriller o sériovém vrahovi, o prý jako hodně sadistické, hodně kruté, hodně takové jako drsné, ale ta série je taková hodně rozporuplná, jo? Čtenáři většinou mají rádi první díl, ten druhý díl, což je tady tenhle, většinou všechny zklame. A třetí díl zase mají všichni rádi. Samozřejmě všichni, no, většina, takhle. Spíš bych řekla většina, aby to bylo správně. Což jako člověka nechci říct, že tak trochu odradí, ale možná, já jsem si řekla, zní to výborně, ale je tam nějaké ale, tak to zatím nechám být, nechám to spát. No, vidíte, že ty knihy jsou už u mě a moc se na tuhle sérii těším. Já do téhle série, já se snažím jako do každé knihy vždycky jít v podstatě s čistým štítem, jo. Že hodnocení ostatních je jedna věc, člověka to může inspirovat, člověka to může pozbudit, může ho to i odradit. Já se teda snažím, aby mě to tak moc neodrazovalo. Možná když stojím v knihkupectví, tak jako jo, když má něco špatné hodnocení, tak to tam většinou nechám a třeba sleduju to dál na tom internetu, když mě ta knížka zaujme. Ale já jsem toho názoru, že každý čtenář, prostě jeden čtenář, jeden názor, čtenářů 100 názorů. Čtení je vysoce subjektivní záležitost, proto prosím i třeba mé doporučení a mé pocity, je to prostě subjektivní, neberte to, že já řeknu, tahle knížka se mi líbila, to znamená, tahle kniha je dobrá, bude se vám líbit. Samozřejmě opak to stejné. Jo, je to určitá inspirace, je to prostě sdílení dojmů, ale rozhodně každý čtenář má svůj názor. Prostě každý jsme jiný, jo, každý jsme jinak starý, prostě každý pocházíme z jiných podmínek, máme něco jiného odžito, máme jiné smýšlení, myšlenky a tak dále, takže na každého každá kniha zapůsobí jinak, jo. Takže já to beru jako inspiraci. Ale ne jako nějaké stigma, že bych si řekla, tohle má špatné hodnocení, to si v životě nepřečtu. Vůbec ne. Musím říct, že mě to vlastně hodně zaujalo a těším se o to více. A prosím, jenom na vás apeluju, že fakt jako, když něco doporučím, neznamená, že se vám to bude líbit. Zároveň ale samozřejmě děkuju, že dáváte na moje názory a mě to samozřejmě velmi těší a dělá mi to radost. Teď mi to dělá radost tou knížkou Na smrt od Josefa Karyky, ale opatrně. Jo, můžete to brát jako inspiraci, ale ne jako
že tahle kniha je dobrá, tahle není dobrá, v žádném případě. Nedá se to tak říct, to každá kniha má svého čtenáře. Důležité je si to stále opakovat tady tohle. No a teď teda ta Májové růže, to je druhý díl. K tomuhle řeknu asi jen to, že to navazuje na ten předchozí díl, ale bude se tu řešit pravděpodobně nový sériový vrah, vrah mladých žen. No a tady Letní děti, tak to jsem, to tak jako vnímám podle té anotace, jako takové trošku ještě více oddělené, že tu máme zase tu hlavní stejnou hrdinku, ale tady půjde snad o, jako, tady do toho budou zamotané i malé děti, jo, takže možná pokud někomu vadí násilí na malých dětech, tak tady bych možná byla trošku obezřetná, podle mě to tam možná i jako trošku bude, jo, v soudě podle té anotace. Takže uvidíme, já jsem hodně zvědavá. Ta paní autorka je taková záhadná. Vždycky, když tu její medailonek, tak mě napadne v mysli, tak tahle paní by to mohla umět, jo, ty thrillery. Fakt jako mohla by psát dobré, strašidelné, napínavé thrillery, možná zase tak trošku na té hranici s hororem, což mě osobně velmi vyhovuje. Takže super, tohle jsou dva díly, máme sérii kompletní, taky se do ní můžu pustit, až budu chtít a číst to v podstatě na jeden zátah. A teď ty tři standalony. Tak já to teď úplně odlehčím, no když úplně odlehčím. A knížka Křižovatka života. Ta obálka je velmi hezká, ty barvy jsou mému oku sympatické, hezké, pěkné. A navíc je tady samozřejmě paní s pejskem, jo, takže jakmile je někde pejsek na obálce, tak moje mysl ještě tak jako více bystří a více touží potom tu knížku poznat. Jo. Takže když je někde pejsek, tak já hnedka čtu anotaci. Jo. A téhle knížce taky, řekla bych v prvním kole, jsem jí řekla ne, jo, byla prostě vyselektována, že ne, ale jak vidíte, přišel na ní čas a ukazuju jí tady. Křižovatka života, já bych to označila jako takový příběh ze života. Jo. Tady je napsané emotivní příběh o bolestných ztrátách, šokujícím tajemství a nové naději. Myslím si, že tahle knížka je určena pro ženy a je taková ta cílovka, nebo jasně, cílovka zase, jo, čtení individuální, v podstatě každá kniha je pro každého, jo, když to jako vezmeme takhle, ale asi takový jako hlavní cíl této knížky bych řekla, že jsou tak ženy 40, 50, 60, které prostě už mají třeba, jo, něco odžito, mají třeba rodinu, jo, děti, nebo manžela, nebo už jako mají prostě, jo, nějak už životní zkušenosti. A tady hlavní hrdinka se jmenuje Abby a tady hned první věta, že Abby má všechno, jo. Ona má skvělý život na první pohled. Ona je lékařka, má pejska, má skvělého manžela, jo, skvělého syna, krásný dům, jo, takže na první pohled bychom řekli, že paráda, dokonalost, no ale jak už to v knížkách bývá a vlastně i v životě, většinou, když se něco zdá být ideální, tak to ideální není a nebo se to velmi rychle skončí, ty ideály, jo, a tak je tomu i v tomhle případě. Abby má totiž jednoho dne autonehodu, vážnou autonehodu a do ní nabourá opilý řidič a následně zemře. A ten řidič, její manžel, jo, což jako, teď mě napadají slova jako náhoda, osud, šílená náhoda, jaká je šance, že se tady tohle stane, ale občas prostě v životě přece tohle přijde, jaká je šance, že se to stane a ono se to stane. A třeba se stane i něco, co by vás ani nenapadlo, že se může stát, protože jaká je šance, že se zrovna tady tohle stane a stane se to. Toto je prostě, to jsou ty životní, já nevím, jestli je to osud nebo co to je, ale to je prostě život, jo, občas se to tak stane. No a Abby teda, ano, takže ona má srážku, autonehodu, najede do něj opilý manžel, který zemře, jo, takže jí se najednou prostě rozpadne svět. K tomu všemu začnou na povrch zase vybublávat dávná tajemství. Ona zjistí, že ten její manžel taky asi byl trošku jiný, než ona celý život ho vnímala a brala, takže se jí prostě převrátí život. Jo? Tady napsané bestsellerová autorka přichází s napínavým a emocemi nabitým příběhem, který prozkoumává tajemství jednoho zdánlivě perfektního manželství. Jo, takže pokud vás ta knížka zaujala, já říkám, já jsem jí napřed řekla ne, ale potom jsem jí řekla ano a moc se na to těším. Já si myslím, že ta knížka bude možná i romantická, podle mě to bude kniha i o nových začátcích, jestli mi jako rozumíte, ale moc se na ní těším a je prostě
Ta knížka to je sympatianda, jo? Anotací, vzhledem, paní autorka, všechno. Takže za mě milá kniha už takhle od pohledu a moc se na ní těším. Tak teď trošku si dáme něco vážnějšího. Kniha, která podle mě trošku jí tak jako... Nedostalo se k takové pozornosti, moc jsem ji ani nikde neviděla, přitom pokud tu mám nějaké fandy druhé světové války, jakože já vím, že mám, tak pozor, pozor, tahle knížka mě velmi zaujala. Je to kniha pro dnešek a pro příště zavřeno. Pokud vidíte nějaké odlesky, tak ona mi přišla trošku natržená, takže já jsem ji tady musela takhle zalepit izolepou. Je to český pan autor Martin Janda, který mám pocit vystudoval i Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. A toto je kniha, která se odehrává v průběhu několika let, abych byla přesnější. Odehrává se v letech, já vám to hned řeknu, 1937 až 1944. Sudety. A jak už tedy asi tohle jedno slovo stačí, tak problém Němci versus Češi. Druhá světová válka, jo. Tady hlavní hrdina, vlastně ono se to motá kolem jedné hospody, mám pocit, že ten hlavní hrdina je dokonce hospodský. On je Němec, jo. On je Němec, který žije v Československu, ale je to Němec. Je to antifašista, nesouhlasí s tím, co se děje, ale je to Němec a to prostě někdy stačí, jo. Vyhnání Gerty Schnirch, jo. To byla knížka první vlastně, kterou jsem asi otevřela a která se věnovala této problematice. Ta kniha byla velmi jako dobrá, mně se líbila Vyhnání Gerty Schnirch. Nebylo to třeba jako Na smrt od Josefa Kariky, jo, nebo prostě nebyla to pro mě osobně nejlepší kniha, kterou jsem četla, ale rozhodně pokud se zajímáte o druhou světovou válku, tak proč ne, jako určitě doporučuji, i když myslím si, že Vyhnání Gerty Schnirch všichni znáte. Vyhnání Gerty Schnirch samozřejmě něco jiného, jo, tohle Sudety, Vyhnání Gerty Schnirch, Pohořelice, jo, tady ta naše oblast okolo Brna, ale v podstatě je to Prašťák u Hošť, jo, Prašťák u Hošť, když to tak, jako, jo, protože Němci, jo, otázka prostě Němců, druhá světová válka po konci druhé světové války, kdy tady fungoval, jak to říct, no nějaká fungovala, nějaká tam sta, jo, já jsem četla na databázi knih dneska jeden komentář, který mě donutil taky jako trošku jinak se nad tím zamyslet, že my, když čteme tyhle příběhy, nebo prostě čteme, jo, o odsunu Němců, tak si řekneme, pane bože, na to doplatili prostě nevinní lidé, jo, jako ano, Němci, holokaust, páchali zlo, byli prostě strašní, ale zase ne všichni. Našli se Němci, kteří Židům pomáhali, jo. Tady ti Němci, co žili, co byli odsunuti, tak jako jasně, mezi nima věřím, že tam byli nějací parchanti, když to tak řeknu, ale nevinné rodiny, hodní lidi, jo, kteří třeba pomáhali, takže nedá se to prostě takhle globalizovat a my prostě, když o tom čteme, když se o to zajímáme, tak si řekneme, pane bože, chudáci, jak to mohli udělat ti Češi, jo. Vy třeba Habermanův mlýn, no mě ten konec úplně trhá žily, to je katastrofa prostě, ten, jo, ten konec, to je šílené, ale právě ten pán v tom komentáři na databázi psal, no jo, ale já to tady odsuzuju, ale jak já vím, jak bych se choval, jo, je to prostě strašně těžké, nebo spíš strašně lehké odsoudit, ale potom se do té kůže dostat, těžko říct, je to prostě velmi zakomplikované, problematické. My takhle s odstupem těch desítek let víme, že to bylo špatně, že to byli nevinní lidi, ale zase tehdy na druhou stranu, když byl prostě ta druhá světová válka, bylo to zlo, byly ty koncentrační tábory, tak ti lidi cítili frustraci, cítili vztek, byli to lidé, kterým umřeli blízcí lidé, jo, rodina, kamarádi. Takže prostě celé to bylo špatně, doplatili na to nevinní lidé, ale je to problematika velmi, bych řekla, vlastně komplikovaná, jo, protože tady se dostáváme i hodně do psychologie lidí, ale jako jasně, prostě strašné. Vyhnání Gerty Schnirch, super kniha, Habermanův mlýn, teď mi úplně běhá mráz po zádech, ten film je výborný, já celkově zbožňuju české filmy z druhé světové války, Vystřelá lidice, že jo, to je prostě výborný film, výborný, výborný, výborný film. No, to jsem trošku odběhla, ale pro dnešek a pro příště zavřeno, jak Češi umí psát dobré historické, nebo psát, umí točit výborné válečné filmy, taky umí psát skvělé knihy dotýkající se druhé světové války. Takže pokud tu mám někoho, koho to zajímá, koho to baví, tak tohle téma podle mě, nebo tahle kniha velmi, velmi atraktivní, velmi lákavá.
prolne se tu ta válka, samozřejmě jeden z hrdinů z této knížky skončí i v táboře, tuším, že Mauthausen, ano, Mauthausen, takže tu budeme mít opravdu tu válku a budeme tu mít i to téma být Němec, hodný Němec, ale v Československu, jo. No, takže já se strašně moc těším. Ta knížka je taková trošku zastrčená, přitom je velmi dobře hodnocená, velmi lákavá. Když jsem si četla nějaké pasáže, tak mi přišla hodně dobře napsaná, tak jako čtivá. Ona ani není moc tlustá, jo. Takže podle mě to v podstatě je knížka, kterou máte za chvilku přečtenou, jo. Má 200 stránek. To je nic, ještě takový menší formát. Takže rozhodně dle mého stojí za pozornost. No a úplně poslední knížka, kterou vám tady dneska ukážu, je zase prostě něco úplně jiného a dokonce je to kniha, kterou třeba moje mamka mi řekla, že číst nechce. Nebudu lhát, a i pro mě ta knížka bude nějakým jakoby vypočením z komfortní zóny a mít ji v knihkupectví, nic o ní nevědět, tak ji tam asi nechám, já to přiznávám na rovinu. Nicméně ta knížka má tak úžasná hodnocení na internetu a hlavně vy jste mi ji doporučovali. Někdo z vás mi o ní napsal, doporučil mi ji, já jsem si ji následně dala na seznam na databázi knih, takže jsem ji tam měla jako tak uloženou právě pro ten moment, který nastal, když jsem se vybírala knihy a viděla jsem ji tam a řekla jsem si, je, tady tuhle mi někdo doporučil. Dívala jsem se na hodnocení, velmi dobré, červené, svítivé, skvělé, úžasné, takže je tady. Jedná se o knihu Ženy, které mi nedají spát. Ta knížka má fakt jako super hodnocení a hned na začátek bych řekla, že pokud je tu nějaká feministka, myslím se, že by se vám to mohlo líbit. Já feministka, já ani nevím, jestli jsem nebo nejsem, já nerada tak škatulkuju. Na jednu stranu samozřejmě jsem pro ženská práva, ale zase na druhou stranu si třeba myslím, že teď možná někdo ukamenuje, ale já si myslím, že prostě třeba kluci mají větší, jo, fyzickou sílu, jak někdo říká, že ne, že je to na stejno, nemyslím si, jo, jako jo, když holka cvičí, může klidně být silnější, ale když kluk cvičí a holka cvičí a oba dva mají stejné podmínky, tak si myslím, že ten kluk vždycky bude silnější, jo, a že jsou prostě nějaké profese, pro které ti kluci se hodí víc, jo, pokud se nepletu, třeba tady záchranka Jihomoravského kraje, nemůžete být záchranář holka, a policie České republiky, když jsme byli na workshopu, tak nějaká ta předzásahovka, prostě jeden útvar taky. Tam berou jenom kluky, nemůže být holka. Hodně holek by se naštvalo, jakože proč? Já zrovna tady tohle chápu, jo, protože třeba ta policie ČR, my jsme tam mluvili s těma klukama, jsou kluci, co mají 2 metry, svaly, jsou fakt jako, jsou to prostě namakaní borci, jo, takže jako já jako chápu, že mezi sebe nechcou holky, jo. Teď mě možná fakt někdo zabije, protože mít tyhle názory v dnešní době je taky jako trošku, jo, protože dnešní doba je taková, že na jednu stranu, jo, svoboda, všechno fandit, ale taky, jako když něco někde řeknete pomalu, abyste se báli to říct, jo, ale tak je to můj YouTube kanál, já si tady můžu říkat, co chci. Když taky někdo bude mít za blbce, neberu vám to, je to váš názor. Máte na to samozřejmě právo. No, nicméně, tato kniha by měla být plná inspirace, plná zajímavých životních ženských příběhů, které ty čtenářky především by měly nějak jako posunout, dodat sílu, dodat právě tu inspiraci, motivaci, nějak vám obohatit to čtení, bo spíš i život a třeba vás to přivede i k různým zamyšlením, třeba vás to přivede k tomu, že se nebudete bát odhodlat k nějakému činu, udělat nějaký krok, být akční, protože to občas vůbec není špatné. Nemusí to vyjít, ale třeba vás to posune, třeba si díky tomu něco uvědomíte, jo, tady s tímhle já mám taky teď docela nově zkušenost, takže je to fajn, je to fakt fajn věřit si, jo, být to, já na tom pracuju a tahle knížka mi třeba ještě zase pomůže, jo, třeba mě zase trošku víc posune, jo. Mám pocit, že prosinec 2019 až teďka to září 2020 byla taková jedna velká lekce, taková jako hodně náročná cesta trnitá, jsem cítím vyčerpání z té, ale vlastně taky uvnitř sebe cítím, že mě to neuvěřitelně posunulo, jo, jo, že opravdu, že asi teď jsem dospěla, jo. Troufám si tvrdit teda, no, jako opravdu, takže nevím, ale to jsem zase odbočila. No, takže. Asi bude nejlepší, když vám přečtu tady, co se píše vzadu. Originální průvodce málo známými osudy odvážných cestovatelek, nadaných spisovatelek a vášnivých umělkyní.
Mia je svobodná čtyřicátnice, bydlí v podkroví u svých rodičů a noci tráví přemýšlením o ženách, které se zapsaly do historie touhou žít po svém. Při hledání inspirace k napsání této knihy procestuje Mia celý svět po stopách svých nočních žen. Když oni dokázali jít svou cestou, proč by to nedokázala i ona? Tato knižka, co jsem tak pochopila, bude z velké části i literatura faktu, takže já vlastně nevím, co to je, jestli je to ve výsledku populárně naučná kniha. Jako trošku asi jo, trošku jo. Je to knižka docela baculatá, má přes 400 stránek. Je napsaná takovým zvláštním stylem, ale vlastně čtivým stylem. Já tak trošku vím, co čekat, na druhou stranu nevím, co čekat a o to více na to těším, jestli to dává smysl. Já vám možná přečtu tady ještě, co jsem chtěla, jenom to najdu. Myslíš, že víš, co tě cestou čeká, ale ve skutečnosti právě tohle netušíš. Jo, jsou tady, když tou knížkou listujete, je tady hodně takových jako vět k zamyšlení se, anebo inspirativních vět, anebo obojí. Mně se tady líbilo na konci. Ať už děláš cokoliv, najdi si svůj kouzelný vrch. Jo, takže ta knížka je velmi milá, taková pro mě inspirativní už teď. Jak jsem říkala, bude hodně vycházet ze skutečných událostí samozřejmě. Důkazem je tady i na konci seznam literatury, ze kterého paní autorka čerpala, který je poměrně hodně obsáhlý. Jo. Takže fakt tahle knížka je zajímavá. Je zajímavá a pokud je mezi vámi někdo, kdo by takto chtěl poznat silné inspirativní příběhy, tak tahle knížka by měla být super volba. Říkám, mě byla doporučena na míru a k tomu všemu super hodnocení na internetu, takže já se na to moc těším. Fakt jako hodně. To bude zase něco úplně jiného. Takže ženy, které mi nedají spát. No a já se s vámi, přátelé, pro tento moment rozloučím. Mějte se moc hezky, přeju vám krásnou neděli, přeju vám krásný vstup do nového pracovního týdne, záleží, kdy se na tohle video podíváte. Jak jsem říkala, mám hodně restíků, budu hodně dohánět, uvidím, jak mi to půjde. Každopádně možná přijde knihánku v spam. Doufám, že mi přestane bolet ta hlava, to by bylo super. My teď půjdeme ven na procházku, potom večer budete nougat a perhaber, takže na to se moc těším. Děkuju vám, že jste se mnou strávili čas, budu strašně moc ráda, když mi napíšete, jak se máte, co děláte, co čtete, co je u vás nového. Moc se těším na vaše komentáře, opatrujte se a brzo se zase uvidíme. Já myslím, že teď, když to řeknu, tak je to fakt pravda, protože opravdu brzo se uvidíme. A věřte mi, že tady ta odmlka, ta pauza byla sice nutná, protože bohužel to nešlo jinak, ale jedna z věcí, kterou jsem si během ní uvědomila, je, že já opravdu bez natáčení prostě nemůžu existovat. Jo. Takže jsem na tom závislá, potřebuju to, už prostě se to stalo součástí mého života, takže dokud budu žít, tak budu točit. Až jednou nebudu žít, pokud YouTube ještě bude fungovat, tak to bude důkaz blázna, který prostě jakmile začal, tak nemohl přestat, no, takže já jsem na to vlastně hrozně, jako jsem toto strašně ráda. Jsem toto strašně ráda, že vlastně díky knížkám, díky vám, mám knihánkov, mám prostě takhle svět, protože to pro mě opravdu hodně znamená. Už mě nahání. Já už jdu. Čau, hezký den. Já už končím. Nazdar. Čau.